Takže na závody jsme připravený, no a teď zbývá se na ty závody dostat. Předtím, než je pustí na závody, musíš projít technickou přejímkou. Ta se dělala v pátek, takže jsme v pátek večer vyrazili do Bečova. Nádherný zápas slunce, všechno úžasný, dorazili jsme tam. Neuvěřitelná atmosféra, prostě depo plný závodníků. Už v pátek se tam sjelo extrémní množství lidí, závody začínaly až v sobotu. No, takže jsme tam hodili auto, nechali udělat technickou přejímku, nějaký technický komisař to auto prošel, řekl jo, OK, tohle je enough pro předjezdce. No, pak jsme pokecali, dali párek. Ještě jsem jednou závodníka svezl dolů a nahoru, skončilo to tím, že řekl, že řadím úplně na píču, no, já jsem si z toho nic nedělal. A jeli jsme domů a druhý den zase spát. Takže ráno vstávačka v 5, v 6 na nohou. Vyrážíme na Bečov, dorazili jsme v pohodě, vzali jsme s sebou stan, rozestavili jsme stan, vyndali pneumatiky, přehodili kola, všechny tyhle malé drobnosti a vyrazili jsme na rozpravu. Rozprava je taková ta věc, kdy ti ředitel závodu řekne, jak se jezdí, jaký jsou pravidla, co ty musíš dodržovat, co nemusíš dodržovat, že jsou dva svozy, to znamená, že vrchy se jedou dvakrát nahoru, jedou pomalejší auta před okolky a pak jedou velký za okolky a čtyřkolky. No a já jsem čtyřkolka před jezdec, takže jsem to chytil do druhého svozu a šlo se na to.